To jsem takhle hezky vypnul simíky, podíval se na internet a bum, je to tady, oficiální únik. Jo! Nazdar všichni, mé jméno je Adam Main a tohle video je o oficiálním úniku The Sims 4 Koňský ranč. Máme první obrázky, máme první informace, tak se do toho pojďme vrhnout, jupi. Pokud vám toto video bude líbit, prosím hoďte video like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru, ať vám podobná videa neutečou. The Sims 4 Koňský ranč, Horse Ranch, už jsem říkal v mém minulém videu, že je dosti možné, že něco takového nás v Sims čeká, už jen proto, že na koních se pracuje v podstatě od té doby, co máme psy a kočky. Nyní je to oficiální. Téhleto rozšíření nám vyjde, pozor, již tento rok. O prázdninách dokonce. Tady máme první fotku, takhle, takový hezký cover, který je úplně úžasný. Ale my se jdeme podívat na ty informace a samozřejmě si ty obrázky dopodrobna rozebereme. Vyčkejte také na oznámení datumu vydání. Tvrdě pracujte a hrajte si se svými zvířecími přáteli a na vlastním pozemku v rozšíření The Sims 4 Horse Ranch. Vychovávejte, trénujte a vytvářejte zvláštní pouta s majestátnými koňmi, kteří se přizpůsobí členům vaší rodiny. Můžete se také starat o mini ovce a mini kozy, nebo se živit prodejem domácího nektaru. Yes, víno se vrací. Vytvořte si na ranči svůj vlastní jedinečný život. Při nákupu již 31. srpna navíc získáte bonusové předměty, které se budou hodit pro vaše pracovité simíky. Digitální obsah Rockin' Ranger. Dopřejte svým simíkům odpočinek po náročném pracovním dni s renesanční kytarou, uměleckým kolem odvozu a rustikálním houpacím křeslem, které jsou k dispozici při objednávce do 31. srpna. Pozor, to neznamená, že tohleto vychází 31. srpna. Do 31. srpna. To znamená, že nám to vyjde někdy předtím. Kdy? Budeme číst dál, doufám, že to dozvíme. Vytvořte si svůj vlastní život. Staňte brzy ráno, podívejte se do širé krajiny a vězte, že všechna vaše práce stojí za to. Dny můžete trávit tím, že se staráte o spokojená a čistá zvířátka, sklízíte prérijní trávu na krmení, sbíráte koňský hnůj na hnojení rostlin, oh, to zní skvěle, a vyrábíte vlastní lektvar na prodej. To vše můžete dělat na ranči, který si sami navrhnete, ať už to znamená od tradičního nějakého srubu, až po velkou červenou stodolu. Spojte se se zvířaty, naplňte svůj ranč zvířecími přáteli a vytvořte si společný život. Vaši koně, včetně roztomilých hříbat, jsou součástí vaší domácnosti a mají spoustu speciálních interakcí se simíky i s ostatními koňmi. Můžete se také starat o mini kozy a mini ovce a zvát sousedy, aby se přišli podívat, jak jsou roztomilé. Připojte se k prosperující komunitě. Život na ranči má své chvíle samoty a klidu. Ale je tu také živá společenská scéna. Vaši simíci mohou vyrazit do města za přáteli do baru, upustit páru v tanečním sále nebo trénovat v jezdeckém parku. Mohou také pořádat akce, jako je vaření a tancovačky. Thunderball, jo! Na svém vlastním pozemku? Na svém vlastním pozemku? My můžeme doma dělat Thunderball, ježišmarja. Najmout si pomocníka na ranči, aby jim pomohl. O, můj bože, mi to strašně připomíná Hannah Montana The Movie, prostě pokračuju dál, pardon. A když se nahromadí práce, chov koní, koně jsou součástí rodiny. Upravte si kopytní kamarády v nástroji vytvořit simíka, nebo si pořiďte nové koně jejich záchranou či nákupem. Záchranou? Wow. Na vašem ranči se také mohou narodit hříbata. Simíci se mohou učit dovednosti jezdectví a koně mohou trénovat dovednosti hbitost, nebo možná také rychlost a skákání. Zkušení koně jezdci mohou dokonce získat ocenění v jezdeckém centru. A je to tady, jdem se podívat na ty samostné snímky a já už teďkom prostě jsem z toho mega nadšený úplně. Aha, ty bogo. Takže máme zde první fotku stodoly. Všímám samozřejmě, že zde máme krásné koně, které si můžete tady zaplést. A jim ocas, dát tam mašličku, dát jim klobouček, i děti můžou jezdit na koních, krása. Zde nám nechal koník maličkou nadílku. V pozadí vidím, že zde se ukládá víno, také tady vidím nové výkýře a nové střechy, nové okna, nové dveře, samozřejmě to všechno kolem toho krásný nový svět. Zde vidím siminku, která má úžasný svršek, by the way, kompletně celé krásné oblečení, já tohoto miluju prostě. A
tady tohle tu mini ovečku dává s ní vlnu dolů, pravděpodobně s ní chce něco dát. A mini kozičku, yes, a simíka vzadu, který vyrábí víno, jež The Sims 3 cestovní horečka, prostě mi to strašně připomíná, úplně mega jsem z toho nadšený. A samozřejmě to batole, které je oblečené tady v tomhletom kovbojském, úžasné, úžasné. Máme zde tancovačku Thunderball, prostě já mám zapamentováno prostě Thunderball z Hannah Montana, prostě the movie z filmu, kde takhle simíci tančili. A prostě mi to, ježiši, já se strašně těším, až tam prostě půjdete a tam ti s nimi co budu tančit, prostě tady tyhle ty různé, já nevím, jak se to jmenují, ty kovbojské tance, nebo ty vlastnické, klidně mi to napište dolů do komentářů, jak se to jmenuje, já to ti vůbec neznám. Jo, ale jo, oh, můj bože, ten klavír je úplně ten stejný klavír, jako je ve Westworldu, takový ten, kde vidíte ty klapky, jak tam prostě, jo, oh, můj bože, ano, ano, ano. Hej, pardon, máme samozřejmě nové oblečení, vidím tady krásný, nový, dlouhý, co? Fakt dlouhý. Hej, neříkaj, že tohle ten simík nevypadá jako Lil Nas X. Vypadá. Takže se mi taky líbí, že tahle ta siminka do sebe normálně obrací celou flašku prostě toho vína, s tím, co tohle ten simík se to pouze nalívá, ona prostě, ne, let's go, já si to prostě jdu nalít celé do hrdla. Pěkný, perfektní. Celý ten bar vypadá prostě vážně úžasně a známe další fotku. Dívejte na to, ten kůň vzadu otočil tu kozičku na záda. Tak to je strašně vtipný, ale strašně se mi líbí, jak tady máte vlastně vstup do toho, do té stodoly. A obecně to prostě jsou takové větší dveře, tím, že nyní máme vlastně vyšší dveře, vyšší stropy takhle, tak vlastně si tam dáte ty vyšší stropy a ten kůň tam prostě tím projde. Tak já musím říct, že ten kůň vypadá strašně pěkně, má strašně pěknou texturu na sobě a taková ta ovečka tady vepředu vypadá prostě úplně cute. Jo, a je to prostě takové hezké strašně. Sedlo, doufám, že to sedlo není pouze dekorace, můžete třeba to sedlo tady upravit, můžete ho dálně sundat a zde položit. Taky mě zajímá z toho třeba místo, na kterém prostě oni jako tráví čas a vy máte nějaké věci, kterým prostě tohle ten místo poté uklízíte, dáváte zde nové seno a tak dále. Můžete sbírat tu prérijní trávu, pravděpodobně to je to seno, které poté zde budete dávat. Zde vidím prostě nějaké výhry, které získáte pravděpodobně zde. Oh jo, já jsem se strašně bál, protože z těch prvních snímků nebylo úplně zřetelné, jestli vlastně tam budou nějaké reálné animace těch koní pro různý běh a tak podobně, ale zde máme krásně ukázáno, že ano, budou, to znamená takhle hezky simíci budou moci skákat, běhat, z tohohle centra pravděpodobně budete moci jít vyhrát nějakou tu výhru, takže úplně stejné jako v Sims 3. Zároveň prostě zde můžete vidět nějakou stodolu hezkou, prostě velký krásný ranč. Zde je pravděpodobně ten bar, který jsme právě teď viděli nebo slyšeli před chvíličkou. A je to takové strašně, mi to připomíná Strangerville, určité mezi samozřejmě, ale taky Westworld, pokud jste viděli, pozor 18+. A jako obecně, já jsem z toho strašně nadšený. Zde je možná nějaká parní lokomotiva vzadu úplně, tady něco svítí a já bych to potřeboval jako vážně si to pořádně nazoomovat, ale bože, ta kvalita tady jako je nic moc, jo. Takže to je to všechno, co vlastně dostaneme a na posledním snímku zde máme vlastně speciální obsah, který dostanete, pokud se to koupíte do 31. srpna. Pozor, do, to znamená v období před i po vydání vlastně z toho budete moci koupit taky teda je luxusní. Vážně se mi líbí. A pozor, vydání je již 22. července na PC, Mac, Xbox a PlayStation. To znamená, že nás to čeká reálně již příští měsíc, doslova a do písmene. Nás to čeká za měsíc, to je strašně brzy. Ale jako já nemůžu si stěžovat, je to luxusní, takže proč ne? Jak jsem říkal, tohle byl únik ze Steamu, ale máme také oficiální teaser, jež byl umístěn na sociální sítě a ten můžete vidět zde, kdy vlastně Siminka je ve městě, slyšíte prostě to město a teďkom, co dostaneme v následujícím období od července až do září. Bylo tam toho hned několik, takže první dostaneme Horse Ranch, samozřejmě koňský ranch, to už víme. Také dostaneme dva nové kity, dvě nové výbavy, Boldcats dokonce, a dostaneme taky konečně Behind the Sims, takže letošní Behind the Sims bude pravděpodobně trošičku dřív, tam se určitě něco dozvíme nového o The Sims 500, Projektu Rene, a pozor, tohle není všechno, takže v tom období od července do září nás to čeká ještě více. Takže,
Horský ranč, nové rozšíření velké, dvě nové výbavy, Behind the Sims stream, kde pravděpodobně nějaké novinky jsou zpět, a více. Takže červenec až září bude dle mého opravdu luxusní období. Ty novinky nekončí a vypadá to, že trailer na nové rozšíření Koňský ranč budeme mít již za 46 hodin, jinými slovy, přesně měsíc před vydání 22. června v 7. Takže samozřejmě sledujte můj kanál, sledujte moje videa, podíváme se na trailer, rozebereme si trailer, podíváme se na to blíž, já se na to nemůžu dočkat, doufám, že vy také ne, dejte mi dolů do komentářů vědět. Pokud se vám toto video líbilo, prosím, hoďte mi like, napište komentář, nebo se přihlaste k odběru a já se na vás těším u dalšího videa, třeba právě u toho trailerového. Mějte se krásně a slusu.